Slunce je vzdálené až 150 milionů kilometrů od Země. Tak já si klidně sednu blíž. Já si myslím, že těch 150 milionů kilometrů je ideální vzdálenost. Takže půjdeme zase běhat, ne? Jo, to se moc těším. To bude super. A, jasný. To jsou ty dvě fotbalistky? Ne, to jsou ty dvě běžky, něco tam minulý rok vyhrály zlatý pohár. Aspoň máš z čeho pít. Víte, co jsem zjistila? Že když se probudíte ve 3 ráno, tak za oknem na vás koukají zesnulí vaší rodiny. Tvoje sestřenice je nějaká divná. I to její oblečení. To budou nějaký zase fámy z internetu. Pojď si sednout sem. Ne, tam nejdu, tam je velká vejška. Když myslíš? Proč je tam ta holka tak sama? To je ta francouzka, přijala teprve včera. A to jako nemá ještě žádný kamarády? Víš, jak špatně se schání kamarádi? Však ty taky žádný nemáš, když tu sedíš s náma. Tuky 50 gramů. Tak to ne. Chceš to? Jak? Emily? Kde jsi štipla tu lžíci? Ta je moje. No přece na obranu. Tím zabij svoje kytku. A taky mám baterku. Fajn, to nejdřív toho útočníka hodláš na slepet a pak ho umlátí lžící? Pár chybiček to ještě mám. Počkat, co tam dělá ten kluk? Kam běžela Chloe? Kam asi, za lehko kořistí. Je pecká ona. Tak co, Chloe, jsi úspěšná? Jmenuje se Štěpán, je to kuchařky syn, ale dejte mi ještě jeden den a vím o něm všechno. No to je vážně skvělý. Do toho moc nemáš. Co si myslíte o tom týpkovi Štěpánovi? Je divný a uchylný. Pořád na někoho kouká těma svýma ruličkama. Vůbec se mi to nelíbí. Proč ho jsem vzal, když je to divčí škola? Stovečka! A 15 korun dolů, to je... Stovečka! Chloe, ton argent? Por favor. Promiňte, já si nemůžu. Francouzsky. Thank you. Přesně takový lidi kradou. A to zástěra je hrozná.
Ona je taková pořád, co si nic nedělej, je to taková nána. A ty se nebojíš? Čeho? No, že zmizmem. Hele, dej zmizel Štěpán, tak už holky mizet nebudou. Jsme bezpečí. Vezmeš mě na záda. Tak jo, pojď. Jedem! To dáš? Všem pár litrů. Nebo. Já však nemůžu. Kdyby mě do toho furt ty rodiče nenutili, či oni furt to, že musím a prostě... Ne. Ale tak jim to řekni, že to nechceš dělat, že tě to nebaví. Fakt jako... Zkouším to pořád, ani furt jako musím. Musím. Já to sice moc nechápu, že sport miluji, ale jestli tebe to nebaví, tak jim to fakt musíš říct. To je jedno už. Hele, užívej běhu a já jdu se vysprchovat, kašlu na to prostě. Tak jo. Tak jo. Čau. Tak dobrou. Těžší černá díra je, tím nižší má teplotu. Jak může něco vážit, když je to díra? No. Já vlastně ani nevím. Ale teorie by mohla být to, že ji neunese ten Štěpán. Myslíš tu cizí? Tu francouzsku. Ale... odnesla ji někam ta černá díra. To je možná teorie, ale možná je to pravda. Černá díra? Mhm. Tam řeši. Černá díra? Ježišmarja. Co dělá? Já jdu na mažoretku. Spíš na Magoret. Těch zmizelých čím dál tím víc přibývá. Vy se nebojíte? První zmizela ta Francouzka. A ty dvě fotbalistky. Atletky. A mezi tím zmizel ten Štěpán. To je taky pravda. Já celou dobu myslela, že je to on. Jsou celkem 4 a těch lidí čím dál tím víc přibývá. Já už se hrozně bojím, že zmizí někdo z nás. Ale když se budeme držet pohromadě, tak se nám nic nestane. Já určitě nezmizím, jsem na to moc hezká. Ona to má špatně. Já chci dolečky. Proč ještě nebyli tenhle rok? Nevím. To není fér. A teď měl ty dnešní oběd? Má, byl hnusný. Jo, byl Byl to strašný. Normálka. Viděla jsi na obědě ty běžkyně? Ne. Neviděla. Nejsou to ty zmizelé? Možná jo. Kde vlastně zmizely? Vy víte něco o těch zmizelých? No.
že Loretka zmizela tam, někde tam na cestě. No, u toho skleníku myslím. Tak? A kde ty běžkyně? O těch nic nevím. No, možno večer třeba se šli zaběhat nebo něco tak. Protože jsou to jenom běžkyně. Ale běžel vždycky jenom tady. No právě. To by znamenalo, že zmizela tady někde. Jednou takže, okruhu. Takže obě dvě prostě někde okolo hřiště. Zdrháme. Dobrý nápad. Počkejte na mě. Přemýšleli jste někdy nad tím, co byste chtěli dělat, až budete dospělá? No přece modelku. Já bych chtěla být velká herečka. Já bych chtěla být slavná žokejka. Jezdit rychlostní dostihy a ty nejlepší koně na světě. V této knize jsem se dočetla, že existují jiné dimenze, ve kterých máme úplně jiné povahy a úplně jiné zájmy. To znamená, že existuje dimenze, ve kterých by mohla být Chloe chytrá? Jo. To mi přijde jako nemožné. Ale tady v téhle knize se píše, že je to možné. A do těch dimenzí se můžeme nějak dostat? Co když ty zmizelí do ní vkročili? No, je to možné. A tak, teď je noc, jsme u toho stadionu, tak se tam můžeme jít podívat. Třeba nás taky něco odnese a budu chytrá. A možná ještě hezčí než jsem. Já se to bojím, proč tam musíme jít? Vy tady mezi ty děti. Neboj, jsme spolu a to je hlavní. A kdyby něco, tak budeme utíkat. Ale teď ty běžkyně byly taky dvě. Ale my jsme čtyři, nemáš se čeho bát.